Dobrý den, vítám vás v našem děčínském útulku. Dneska vám představíme pár adeptů na nový domov. Doufám, že vám nějaký padne do oka a přijdete si pro něj. Růženka je krásná roční fenka křižence. Byla společně ještě s Brunem a s Elou odchycena ve Velké Bukovině. Zatím majitel se nehlásí. Jinak Růženka je velmi příjemná fenečka, velmi kontaktní, přátelská. Bude ideální k domečku se zahradou a do rodiny s rozumnými dětmi. Bruno je velmi pěkný, necelý rok starý, vlastně je to ještě prakticky štěňátko, pejsek, který byl nalezen společně s Elou a s Růženkou ve Velké Bukovině. Je to ještě miminko, i tak se chová, takže bude naprosto vhodný adept do rodiny k dětem, jak do domečku, tak do bytu, kde si určitě zvykne. Chce to ještě trošičku zlepšit tu chůzi na vodítku, ale bude to bezva kámoš. Ela je krásná fenečka křižence, je to ještě štěňátko, nalezená také ve Velké Bukovině. Je to ještě miminko, které neumí moc chodit na vodítku, takže se musí plně učit, aby mohla chodit na procházky, ale je to chytrá fenka, takže jí to dlouho nebude trvat. Trošku se ještě bojí, ale všechno se srovná, je to teprve krátce, tak si musí na nás zvyknout. Bude ideální parťák jak do bytu pro aktivního člověka, nebo i k domečku se zahradou a s dětmi. Garp je velice pěkný, čistokrevný německý ovčák, jsou mu odhadem 3 až 4 roky. Byl odchycený v kytlicích, kde se bezprizorně pohyboval. Jak vidíte, je to velice hyperaktivní zvířátko, které potřebuje pohyb. Je to pes, kterému se v koci moc nelíbí. A je to také pes, který miluje aporty všeho druhu. Ostatně je to vidět i na jeho chrupu, protože jeho chrup je opravdu extrémně obroušený. Jinak je to mazel, pohodový pes, ale říkám, chce to aktivního pánečka, který mu bude házet balónky, ne žádné klacky a žádné tvrdé předměty, jinak mu žádné zoubky nezbydou. A hlavně to nechce zavřít ho do koce, protože opravdu tam trpí. Max je velice krásný křížený cizivčíka, který byl odchycen v Benešově nad Ploučnicí. Zažil asi něco moc nepěkného, protože se ještě bojí, nechce ani moc chodit na vodítku, ale je to pejsek adaptabilní, když mu dáte hodně lásky, tak si určitě zvykne. Je to mladé zvíře, jsou mu teprve 3 roky, tak by měl dostat šanci. Určitě to chce v klidné rodině anebo u klidných lidí, prostě někde, kde bude naprosto v pohodě. Dášenka je 4letá fenka křížence, knírače a pudla. Do útulku přišla ve velmi zuboženém stavu, vůbec nebyla socializovaná, takže se bála všeho, neuměla absolutně chodit na vodítku. Chůzi na vodítku se už trošičku naučila, a to díky naší skvělé venčitelce Alžbětce, která s ní chodí jak po loukách, tak ji pomalu socializuje i do města. Takže chování naší Dášenky se opravdu zlepšilo. Jinak to bude fenka, která bude vyžadovat nějakého klidného majitele, nejlépe rodinu bez dětí, anebo i starší lidi. Ideální by byl i domeček se zahrádkou, ale pokud bude chodit na dlouhé procházky, zvykla by si i v bytě. Děkujeme všem za přízeň, doufáme, že se nějaký pejsek vydal do vašeho srdíčka a vy mu dáte nový domov.